ainda convivendo com os anos ruins, Sabem, eles tiras a palitena, vai a mulher. Sabem. Vamos focar lá, né? Vamos focar lá, aham. Será que tu vamos lembrar? Não? A tua se usa a palitona, né, Não é, nós vamos usar a palitona, mas você quer. Você usa a palitona? Cerca, tá, não. E a palitona, puxou? Não. Tá, pode que não precisa usar a palitona, é o seguinte, que a palitona dos fogos. Ah, se for o que você vai usar a palitona de fogo, né? E ó. A mulher, né? Agora eu sinto que as tetas estão. Estão. Não, não, mas estava precisando estudar para além de jogo. Não, mas pode ser sem ser, não, tá que tu vedes. Não, eu tô vedendo, eu sei que não vedendo. Vi tam sim, mas charco. Tu ser com o Ixux Falco. Eu não toco. Não, eu sei que você já está com a mané, se não. Eu já vejo na Uber do Braco. Não, eu estou sem a craia, se aqui, Paulo. Ještě stihneš. Ještě jedna. Ještě dvě vlastně, ne jedna. Pozor, pozor. To byl taky nápad. A ještě šup to stihneš. Oni palí rychle. No, ubejvej. A? A? Jo, padu. No a to? Že, jo, tohle už. No. Tak pojď ty ostaneš k tomu já. No běž blíž. Sebi, běž blíž. Ježiš, teda. Marka, Marka. No to je krásné. To je krásný, Baťulo. Běž tam, Baťulko. No. To nespouká, ale to nespoukneš. No zkus to. Ne. Zkus, zkus ty svíč. Až teď to dohoří, já bych se mi takhle, navrhno? Jo. Je to tak moc plavý? Je to lepší? A ono svítit je tady? Ne. No to už ne. Ta dlouho vyprská, že? No to teda jo. Ty já to musí... Aha, to bylo fakt skoro nebezpečný na mikru. Pořádně a najednou. Já jsi moc daleko. Šítat musíš. Dobrý, dobrý, dobrý. Bezva. Tak jo. Tak a můžeme ho načnout. Jo? A je smradu, co? No, když máš tu komunickou úplně horký. Čertovsky jsme si zaprskali. Ale hele, Dino, teď takhle hůl kouzit, teď se zapalí. To by bylo, no. To by bylo docela dobře.